Čaute lidi, dneska budu pěkně hrát Minecraft, jo lidi. Lidičky, dneska vám ukážu pěkně takové, že jak si můžete to jakože získat takovou aplikaci. Toto vám ukážu, kde jsem to stál. Lidičky, já jsem to zapomněl. Tady jsem to stál, tady, to. Takže lidičky, tady to stáhnete, jo, pěkně. Tohle Minecraft. A fungujete to, jo, nebojte se, funguje. Mi to funguje zase. Jestli vám to nebude fungovat, tak jestli to hrajete na strašně starým mobilem, tak to nejde. Vy musíte mít aspoň tak prostě mobilní telefon, co třeba Redmi 13 5G, OK, lidičky. Na tím můžete to fungovat. Hrádáme. Dobře. Já se vám ozvu, jak to bude. Tak lidičky, už to mám, už jsem tady. Víte, kde to najíte, tu hlavu, tady půjdete. Čekejte, mám to tady. Tady půjdete a tady kliknete to. Nefunguje to. Už píšu. Čekaj, omlouvám se vám. Tak, lidičky. Tak, ani toto, ani toto, ani toto. No. Już.
Отже, ледічки. То саме видів вже не фунгує. Можна відобрити мені лечі, як я. А тут trzeba порано. Ледічки. Найдем.